No já jsem vlastně asi tak 2 roky před operací měla záněty močově měchýře a až vlastně jsem se léčila urologickýma čajima, někdy antibiotika, až vlastně, když jsem měla krev v moči, tak teprve jsem opravdu začala něco dělat. Šla jsem k lékaři, dostala jsem se sem na urologickou kliniku na biopsii a tam mě zjistili zhoubný nádor, který vlastně přesahoval už rámec toho močového měchýře. Takže mě sdělili, že mě musí močový měchýř odstranit. A operace byla loni 6. května a vlastně mi vyoperovali močový měchýř a udělali náhradní močový měchýř. Takže s tím žiju do teďka. Operace probíhala, co vím, 6 hodin. Byla náročná, ale nejenom pro mě, ale pro doktory a pro všechen personál, který teda se o mě vzorně staral. No pak jsem byla na jipce 8 dní a 3 týdny celkem v nemocnici. No a pak mě pustili domů a chodím na kontroly běžný. No obavy jsem měla hrozný, že vůbec nevíte, o co jde. A pomalu se po té operaci se s tím pomalu seznamujete a strašně rychle se to pak začalo zlepšovat všechno a vlastně úplně normální, mám pocity, jako kdybych měla normální močový měchýř. No vůbec žádný problémy nemám. Já nevím, jestli můžu poradit lidem něco, že vlastně jsem měla jít asi dřív, protože takový ty náznaky, jako ty záněty a to jsem asi podceňovala. A když ta krev byla, tak opravdu jsem jako šla doktorovi. No, možná mohlo to být dřív, no.